Carol Chessman, Lupič s červeným světlem. Rok 1960 přinesl tvrdé boje, když belgické Kongo získalo nezávislost a provincie Katanga se snažila odtrhnout. Černoši v Jižní Africe zahájili kampaň občanské neposlušnosti proti novému zákonu, který po nich požadoval, aby nosili identifikační průkazy. 56. bylo zabito, když policie zahájila palbu v Sharpeville. Spojené státy. V televizní debatě v boji o úřad prezidenta čelí viceprezident Nixon demokratickému protivníkovi 43-letému Johnu Fitzgeraldu Kennedymu. Kennedy zapůsobil svým mladistvým elánem a ať se Nixon snažil sebevíc, byl poražen o 120 tisíc hlasů. V 10 hodin dopoledne 2. května 1960 schválil americký okresní soudce Louis Goodman odklad popravy Carola Chessmana odsouzeného za únos, která měla být za pár okamžiků provedena. Soudce dal pokyn sekretářce a ta telefonovala do věznice v San Quentinu, aby popravu odložili. Špatně ji však spojili. Od chvíle, kdy byl Chessman v květnu 1948 shledán vinným, to byl už 9. odklad popravy. V celé smrti v San Quentinské věznici strávil 12 let a stále prohlašoval, že je nevinný. Před věznicí se v den popravy sešel velký dav demonstrantů. Mnozí vyjadřovali znechucení nad touto hrou kočky s myší, kterou hrál právní systém s odsouzeným. Trest smrti dělá z nás všech vrahy. 12 let v celé smrti stačí. Uvnitř vězení zatím vedli Carola Chessmana v ponožkách z cely smrti do malé osmistěné ocelové místnosti, která byla San Quentinskou plynovou komorou. Připoutali ho k pravé ze dvou židlí. Tablety kyanidu byly připraveny tak, aby v daný okamžik spadly do nádoby s kyselinou. Na druhé straně San Franciského zálivu si zatím sekretářka soudce Goodmana ověřila číslo věznice. Když začala vytáčet po druhé, dveře popravčí komory se zavřely. Případ, který vedl k tomuto okamžiku, začal před více než 12 lety. V neděli 18. ledna 1948 v 5:30 ráno zubař jménem Thomas Bartle jel z Malibu, stát Kalifornie, na jih po pacifické pobřežní dálnici s dívkou jménem N. Plaskovicová. Po chvíli je začal sledovat poslední model Fordu a blikat na ně červeným světlem. Mysleli si, že je to policie, a tak zastavili. Muž, který z Fordu vystoupil, žádal po Bartlovi řidičský průkaz. Když on chtěl na oplátku vidět policejní číslo, muž vytáhl pistoli. Dali mu $15 a on odjel. Později toho dne zaparkovala další dvojice na opuštěné silnici, když vedle nich zastavilo auto s červeným majáčkem. Jeho řidič na nich vymohl malý obnos a ujel. Následující večer jiná dvojice zaparkovala auto a dívala se na město. Přijel k ním Ford světlé barvy s červeným světlem a maskovaný muž po nich chtěl doklady. Tentokrát odvlekl dívku do svého auta a nutil jí k sexu. Zachovala si klidnou hlavu a když se přiblížilo nějaké auto, řekla, že by to mohla být policie a že by si měl z obličeje sundat šátek. Když to udělal, prohlédla si jeho tvář. Poté, co ji pustil, spěchala se svým partnerem na policii. O půlnoci téhož dne okradl lupič další dvojici, která parkovala u Mulholland Drive, přesně o $1. Ke čtvrtému a poslednímu lupu tohoto muže, který se stal známý jako lupič s červeným světlem, došlo brzy ráno 22. ledna také na Hollywood Hills. Tentokrát lupič vtáhl dívku do svého auta. Její přítel utekl a jel pro policii, zatímco se maskovaný únosce snažil dívku znásilnit. Když nebyl schopen čin dokončit, nutil svou oběť k orálnímu sexu a pak ji propustil. Příštího dne po ozbrojené loupeži na Redondo Beach pronásledovali policisté podezřelé auto. Když ho zastavili, muž, který v něm jel, začal utíkat. Policie ho po krátké honičce zatkla.
Zatčený muž se jmenoval Kerryl Chessman a měl už dlouhý rejstřík drobných trestních činů. Kerryl Whittier Chessman se narodil v roce 1921 v St. Joseph, stát Michigan. O 6 měsíců později se jeho rodina přestěhovala do Glendale v Kalifornii. Když mu bylo 9, došlo k tragédii. Jeho matka po automobilové nehodě ochrnula a otec nebyl schopen se starat o rodinu a dvakrát se pokusil o sebevraždu. Mladý Kerryl začal krást jídlo, aby se uživil. Chessman se poprvé střetl se zákonem v 16 letech, kdy ho poslali do ústavu pro mladé provinilce za krádeže aut a vloupání. Pak si odbyl 2 tresty v táboře pro obtížně zvládnutelné mladé provinilce. Během dalších 11 let byl souzen za krádeže aut, loupeže, útok se střelnou zbraní a napadení policisty. Byl to neobyčejný vězeň s IQ 136. Vydával v San Quentinu vězeňské noviny, naučil se těsnopis a psal texty pro vězeňský rozhlas. Propustili ho na podmínku jen pár týdnů před tím, než ho zatkli na útěku z kradeného auta. Auto odpovídalo popisu vozu lupiče s červeným světlem. Mělo majáček u okénka řidiče a policie našla červený šátek zavázaný tak, že ho bylo možné na majáček navléct a ten pak svítil červeně. Co se stalo pak, zůstává předmětem sporu. Podle policie se Chessman z vlastní vůle přiznal, že je lupičem s červeným světlem. On však prohlašoval, že byl brutálně zbyt. Trval na tom, že souhlasil s falešným doznáním, ale s podmínkou, že policie stáhne všechna obvinění, kromě loupeže. To bylo důležité, protože oproti dohodě, na níž spoléhal, byl Chessman obviněn z 18 trestných činů, včetně únosu. Po únosu Lindbergova malého syna se v Kalifornii za únos s újmou na těle a se záměrem spáchat loupež dával trest smrti, ať už byl přitom někdo zabit nebo ne. Takže pokud by byl Kerryl Chessman shledán vinným, že přinutil 2 ženy přejít z jejich auta do svého, mohl mu hrozit trest smrti i přesto, že nikoho nezabil. Mnoho lidí se domnívalo, že zprávy v tisku rozněcovaly veřejné mínění, když značně přeháněly utrpení jeho obětí. Mezi svým zatčením a začátkem procesu 30. dubna 1948 si Chessman najal 4 advokáty, mezi nimi i Ella Matthewse. Nakonec se obhajoval sám, bohužel ne moc dobře. Dovolil žalobě tolik chyb a excesů bez jediné námitky, že se někteří pozorovatelé domnívali, že si tak chce záměrně zajistit zmateční soudní řízení. I když ho několik obětí identifikovalo jako lupiče s červeným světlem, proces identifikace nebyl korektní. Před každou identifikací v řadě osob byl Chessman oběti nejprve ukázán o samotě. Některé z popisů lupiče se na něj hodily, jiné ne. Nicméně porota ho shledala vinným v 17 bodech, včetně 3 únosů, a navrhla trest smrti. Tak začalo 12-leté období odvolávání se. Stejně jako kočka měl Kerryl Chessman 9 životů. 8krát byla poprava odložena. Jeho první pokus o záchranu života přišel v červnu 1948, krátce poté, co ho převezli do San Quentinu. Soudní zapisovatel procesu zemřel dřív, než stačil přepsat víc než 1/3 svých těsnopisných poznámek. Chessman zažádal o nový proces, protože už nebylo možné získat přesný přepis. Další zapisovatel byl najat, aby práci dokončil. Ukázalo se však, že je alkoholik, a v říjnu asociace soudních zapisovatelů protestovala, že jeho přepis je velmi nepřesný. Ale v červnu 1949 soudce, který Chessmana soudil, potvrdil přepis jako přesný. Následující 2 roky, kdy byly Spojené státy fascinovány odhaleními velkých zločinů, se snažil bezvýznamný zloděj Chessman dokázat, že přepis je tak nepřesný, že musí být zvolán nový proces. Ale v květnu 1951 se nejvyšší soud Spojených států jeho případem odmítl zabývat. Národ truchlil nad odchodem Johna DeMaggia a Chessmanovo odvolání bylo projednáno u kalifornského soudu. Ten ho zamítl a stanovil datum popravy na 28. května 1952. Chessmanova druhá šance zachránit si život přišla v únoru 1952, kdy byla jeho poprava odložena pro další žádost podanou k nejvyššímu soudu Spojených států.
ale Chessman se brzy dozvěděl, že i tato žádost byla zamítnuta. Pak přišla zdrcující zpráva. Poprava bude provedena 27. června. Ale téměř okamžitě přišel odklad, když Chessman dostal možnost znovu se odvolat. O zbytek roku 1952, kdy byla americká veřejnost nadšena novým hrdinou, Hopalongem Cassidym, pokračoval Chessman ve svém boji. Ale v květnu 1953 odvolací soud jeho žádost zamítl. Počátkem roku 1954 bylo stanoveno třetí datum popravy. Vypadalo to, že teď už nic nezachrání Chessmana před plynovou komorou. Ale nakonec, den předtím, než měl zemřít, přesvědčil Chessmanův právník Berwin Rice kalifornského soudce Thomase Keatinga, aby souhlasil s dalším odkladem popravy. Spěchal do vězení a řekl Chessmanovi: mám pro tebe nové zprávy, budeš tady přinejmenším o něco díl. Během tohoto tříletého čekání se Karel Chessman změnil z vychytralého podvodníčka v sečtělého inteligentního myslitele. Proměnil svou celu na studovnu práva a publikoval první ze tří knih zabývajících se jeho případem. Byla to Cela smrti číslo 2455. Brzy se stala mezinárodním bestsellerem a upozornila svět na jeho situaci. Během 6 let publikoval Chessman další dvě knihy, v nichž prohlašoval nejen, že jeho původní proces byl v mnoha směrech chybný, ale že neudělal nic, zač by si zasloužil pobyt v celé smrti. Ze své cely poukazoval Chessman na to, že jeho původní identifikace jako lupiče s červeným světlem byla zavádějící a že jeho dřívější přiznání bylo vynucené. Spolu s ním byli v San Quentinu muži, kteří se dopustili mnohem horších zločinů, ale plynová komora jim nehrozila. Ale přes všechna jeho tvrzení kalifornský nejvyšší soud opět odmítl zabývat se tímto případem a bylo stanoveno nové datum popravy na 30. červenec 1954. Poprvé to vypadalo, že nezbývá už žádná naděje. Ale opět došlo k odkladu na poslední chvíli, když místní soudce schválil odklad, aby se Chessman mohl opět odvolat k nejvyššímu soudu Spojených států. Kalifornský státní prokurátor zuřil. Nyní už Chessman nebyl osamělou postavou bojující za svůj život, ale muž, který si svým bojem získal přátele po celém světě. Dokonce měl snoubenku, Frances Couturierovou. Jejich podporu skutečně potřeboval, neboť právní bitva plná zvratů stále pokračovala. Uběhly další 2 roky poznamenané výbuchem první vodíkové bomby a v roce 1955 smrtí Alberta Einsteina a národního filmového idolu posledních let Jamese Deana. Každé odvolání k nejvyššímu soudu bylo vráceno zpět místním soudcům a hra se opakovala. Obě strany si uvědomovaly delikátní rozdělení kompetencí mezi federálním a státním právem v takovémto koulostivém případě a nejvyšší soud trval na tom, že rozhodnutí musí být přijato na státní úrovni. Měsíce ubíhaly spolu s převratnými událostmi, jako byla sovětská invaze do Maďarska nebo anglicko-francouzská okupace Suezu v roce 1956 a spory pokračovaly. O rok později, v červnu 1957, kdy armáda dohlížela na zavádění federálních zákonů o rasové integraci v Arkansasu, nejvyšší soud Spojených států konečně provedl dramatický krok a nařídil kalifornským soudům nové řízení ohledně platnosti původních zápisů soudního jednání. Poprvé bylo nařízeno, že Karel Chessman musí být předveden k novému jednání. Předstoupil před státní nejvyšší soud v doprovodu nových advokátů, které si mohl dovolit najmout díky příjmům ze svých knih. Spory ohledně přepisů původního soudního jednání se táhly další 2 roky a Chessman se svými právníky se stále vracel k soudu. Nyní vstoupil do případu nový prvek.
Kalifornie zrušila takzvaný zákon malého Lindberga, podle kterého měl být Chessman původně popraven. Stále větší počet lidí cítil, že jediné právní odůvodnění požadavku trestu smrti bylo tímto odstraněno. Chessman strávil v celé smrti už víc než 8 let. Mnohým připadalo nelidské, že stále musí bojovat o svůj život, když státní legislativa rozhodla, že původní zákon, podle kterého byl odsouzen, je nadále neospravedlnitelný. Nové znění zaručovalo i možnost propuštění na podmínku každému, koho podle něj odsoudili. Ale soud byl toho mínění, že se musí soustředit pouze na technicko-právní hledisko přepisu soudního procesu a nepřipustil žádný jiný výklad. 7. července 1959 bylo Chessmanovým advokátům Rosalie Asherové a Georgi Davisovi sděleno, že kalifornský nejvyšší soud rozhodl, že přepis původního procesu byl v podstatě správný, i když se v něm nacházelo víc než 2000 změn. Nové datum popravy soud stanovil na 24. říjen 1959. Po čtyřletém odkladu měl před sebou Chessman opět konečné datum popravy, ale oznámil své rozhodnutí bojovat dál. Jeho případ sledovali lidé na celém světě. V mnoha hlavních městech se pořádala protestní shromáždění. Mezinárodní petici podepsali více než 2 miliony lidí. I v zemích, které v té době ještě nezrušily trest smrti, jako Británie nebo Francie, panoval údiv nad tím, že je možné nechat odsouzence čekat tak dlouho. V Itálii noviny Osservatore Romano napsali: každý, kdo čekal 11 let na plynovou komoru, si svou vinu již odtrpěl. Svou podporu vyjádřili papež Jan 23., Albert Schweitzer, Eleanor Rooseveltová, belgická královna Fabiola, Pablo Casals, Shirley MacLaineová a Marlon Brando. Pod tímto tlakem oznámil kalifornský guvernér Edmund Brown, že uvažuje o omilostnění Chessmana, ale místní politická reakce byla příliš silná a tak 19. října 1959 odmítl milost udělit. O 30 let později ve své knize Veřejná spravedlnost, soukromý soucit Brown napsal: Chessman byl nepříjemný, arrogantní muž. Téměř určitě spáchal zločiny, za něž byl odsouzen, ale nemyslím si, že si ty zločiny zasloužily trest smrti. Zkušenost guvernéra Browna s Chessmanem zasela semínko pochybnosti o účinnosti trestu smrti. Šel jsem tam a pozoroval lidi, co zabili. A došel jsem k závěru, že to není řešení. Že ti lidé by zabili, ať trest smrti existuje nebo ne. A když zabijí stát, připadá mi to jako zlehčování ceny života. Kohokoliv. I dopad na zainteresované činitele mu dělal starost. Nebyl jsem si jist, že konám správně. Je to hrozná odpovědnost, i když porota a všechny soudy rozhodly, že má zemřít. Nicméně petice možná přispěly k přesvědčení soudce Nejvyššího soudu Spojených států Douglase, aby souhlasil s dalším odvoláním. Ale nebylo to nic platné. A 11. ledna 1960 soud opět odmítl projednávat tento případ. Nové datum popravy bylo stanoveno na 19. února. Ale při neočekávaném novém obratu, jen den před popravou, guvernér Brown povolil další 60-denní odklad. Také oznámil, že chce doporučit zrušení trestu smrti v Kalifornii. Kdyby v tomto boji uspěl, vyřešil by se i tento případ. A Chessman opět sledoval, jak se bude vyvíjet boj o jeho život. Dostal povolení uspořádat tiskovou konferenci přenášenou televizí. Přišel hezky oblečený. Ptali se ho, jestli nesází všechno na jednu kartu. Myslím, že jsem to dělal stále. Cítím se nevinný. Velký počet přátel mě přesvědčoval, abych uvažoval o přijetí rozsudku. Když mé odvolání zamítli a stal se z toho politický problém, rozhodl jsem se, že to přežiju a ospravedlním se. A potom půjdu po ulici jako svobodný člověk a nebo zemřu. Co kdyby vás zítra propustili? Co by byla první věc, kterou byste udělal venku? Máte nějakou představu?
Asi bych se dlouze zahleděl na oblohu, kterou by už nezakrývaly mříže. Jeden novinář chtěl vědět, jestli někdy ztratil naději. No nevím, jestli jsem skutečně doufal. Jsem jako voják v poli, válečném poli. Ten taky neví, jestli má naději nebo ne. Prostě se žene kupředu, jak to jde. A doufá, že ho granát nezasáhne. Právě tak, v právním smyslu, mohu dostat zásah. A to by byl můj konec. Pak se Česmena ptali, kolik lidí bylo popraveno v Kalifornii, zatímco čekal v celé smrti. Myslím, než jsem opustil San Quentin, bylo to 75 mužů a jedna žena. Slyšel jsem, že každá poprava na vás silně zapůsobila. To samozřejmě ano. V tom smyslu, že jsem viděl odcházet člověka kolem své cely a ten se nikdy už nevrátil. Měl jsem příležitost přemýšlet o tom, že ho tam možná nedostala ani tak vražda, jako neznalost a skutečnost, že ten člověk byl bez prostředků a bez přátel. Často čtete v novinách, že někdo má víc štěstí a odsoudí ho za vraždu druhého stupně. Za úplně stejný čin, který jiného dostane do plynové komory. Nemyslím si, že je něco spravedlivého, nebo rozumného, nebo společensky cenného na trestu smrti. I na otázku, jak se nyní cítí, reagoval důstojně. Necítím nic. Dostal jsem se za hranici cítění. Po 10 letech už nereaguji subjektivně, už nemám schopnost cítit jako vy. Česmen se už naučil nedělat si velké naděje. A jeho opatrnost byla oprávněná, neboť justiční výbor Senátu zmrazil naděje jeho advokáta George Davise a zamítl projednávat návrh zákona o zrušení trestu smrti. Po více než 11 letech ve stínu plynové komory a po 8 odkladech popravy Česmen stále trval na své nevině. Ale teď měl pocit, že bojuje za humánější společnost. Drobný zlodějček, který začal svůj dlouhý boj vzdorně a zahořkle, nyní doufal, že jeho příklad povede ke zrušení trestu smrti. Tu noc se protestující shromáždili před vězením k celonoční demonstraci. Kránu určenému k Česmenově popravě jejich počet stoupl o novináře z celého světa. Česmenovi advokáti se snažili získat ještě odklad. Bezpečnostní opatření ve vězení byla přísná a všichni ostatní vězni byli zavřeni ve svých celách, dokud nebude poprava stanovená na 10. hodinu provedena. Když se blížila 10. hodina, podařilo se Česmenovým advokátům přesvědčit soudce Goodmana, že existují nové skutečnosti, které je třeba zvážit. V posledních minutách před popravou řekl soudce své sekretářce, aby zavolala do věznice. Vytočila její číslo GL41460, ale špatně ji spojili a cenné vteřiny ubíhaly, když vytáčela číslo znovu. Mezitím byl Česmen odveden ze své cely do plynové komory. Vstoupil bez pomoci do ocelové místnosti a byl připoután k pravé židli. Když se soudcova sekretářka dovolala k veliteli věznice, tablety s kyanidem už spadly do nádoby s kyselinou. Soudci nezbývalo, než se obrátit k George Davisovi a říct, už je pozdě. Kyril Česmen, vzdorující do poslední chvíle, zadržel ještě na minutu dech, než ukončil své 12-leté utrpení.